Tento pořad vám přináší Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad sponzoruje Rudolf Jelínek, výrobce pír vodky, absolutní letní novinky, vodky s chutí hrušek. Svátek svatého Václava byl šťastným dnem pro paní Alenu Kalichovou z Hustopečí nad Bečvou, která poznala místo, kde jsme ukryli naši 13. schránku a v sobotu brzy po ránu ji s manželem nalezla. Schránka s výherním kuponem byla tentokrát ukryta na hradě Starý Jičín, který se vypíná na staroidském kopci nedaleko Nového Jičína. Původně zde stávala dřevěná tvrz a gotický hrad zde byl postaven počátkem 13. století. Za zakladatele hradu, který stojí na takzvané zlaté stezce směrem do Polska, je považován Arnold z Hickswagenu. Později se držitelem hradu stal rod pánů z Kravař. V 16. století patřilo panství pánům ze Žerotína. Postupně ale význam hradu upadal, až se z něj stala zřícenina. V roce 1996 nechala obec zrekonstruovat věž, kde je nainstalována expozice zbroje a dokumentů o hradě a panství Starý Jičín. Tento pořad sponzoroval Rudolf Jelínek, výrobce pír vodky, absolutní letní novinky, vodky s chutí hrušek. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad vám přinesl Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu.